Video z FC Mobile. Takže se vám to bude. EA Sports. It's in the game. Doufám. Nejsem moc dobrý FC Mobile. Hraju to chvilinku. Mám malý rating hráčů. A je to strašně špatný pro mě. Dáme jeden rychlý zápas v Champions League, protože v Champions League to je bombový. A budu hrát hůř, já vám ukážu můj tým, jo. Tohle je můj tým, já vám potřebuju vylepšit. Tady vidíte, Nuno Mendeše potřebuju. Nemá moc dobré staty, má jenom nejvíc 108 dice, že úplně, jakože je docela dobrý, ale jinak můj tým není tak zas dobrý, potřebuju hlavně hroťáka, ty tady půl je strašně špatný. Ještě potřebuju na CM-ko, protože na CM-ku mám strašně špatného hráče, jen 102. Tam si budu kupovat Veli Gola 109. A tak zahrajeme tu Champions League. Když tak tohle je můj nick, Tomášem. Tak, to si mám dát, lidi. Srát se mi pro. Tak já srát se mi pro. Já jsem Real Madridáček, ale dneska dáme Barce Paris, protože ten vyhrál Champions League v té season. No, jako by sezóně, prostě já říkám season. Tady takhle vypadá pavouk. Třeba v pohodě. Teďka tady je krásné logo Champions League. Jenom potřebuju vylepšit kvalitu. Tak, hraju proti Liverpoolu. Tak, podle mě dám docela hodně gólů. Třeba bude to podle mě nevím, třeba 2-1 pro mě. Zkuste si, kolik bude tenhle zápas. Napište to do komentů. Já jdu hnedka střídat Barkolu, protože Douí je lepší prostě. Že Douí, tak, už jsem ready. Hakimi, Saint Emery, Gabko, okay. Nevadí.